šikulka, ano. Ačko. Hop, hop. Tak je šikulka, ano. Jessy, nahoru. A pokračovat za ten oblouk. Špatně. Jessy, hop. Tunel. Tady. Tunel. Hop. No, To je šikulka. Tak, Jessy. Slalom. Slalom. No, výborně. Tak je šikulka, no. Jessy, nahoru. Jo, je šikulka. Mně se zdá... Jessuko, ne, pojď tady, tápí. Jessy, slalom, no, Jessy, hop, tunel, tady, tunel. Šikulka. Cepak. Tak, pojď tady, sedni. Šikulka, tak. Jessy, hop, tunel. A hop. Ano. Tak je šikulka. Daleko pochopitelnější. Jessy, hop, Ano, hop. to je ono. No, hop. Tak je šikulka, tunel. Tady. A hop. To je dobře, ano, šikulka. Sedni. Jessy, hop. Ne. Tak pojď. No pojď. Ano, tak je dobře. Tak Jessy. Hop. Více. Pojď, ještě jednou. Honem tady. Tak, já bych si ji Jesouko. posadila.